Milí posluchači, já vás vítám. Je středa 21. února 2024. Nejdříve si povíme novinku, co se týká nelegální migrace. Je zde také jedna dobrá zpráva, kterou vám okamžitě řeknu, a týká se to zadržení jednoho gengu pašeráků. Je to zpráva ze dneška, tedy z 21.2.2024. Gang VIP migrantů je zajat a pašeráci střílejí na finanční policii. Silnější motory a vybraní imigranti. Sdružení tak převáželo nelegální přistěhovalce do Itálie, a to za vyšší sazby. Takže toto byl titulek a perek z tohoto článku. Zrak spravedlnosti padl na sicilské pobřeží, kde byla velká zločinecká síť tvořená 12 jednotlivci tuniské a italské národnosti, obviněna z napomáhání nelegální imigraci. Tato organizace, jejíž činnost byla monitorována od srpna 2022, zaručila rychlý a diskrétní příchod tuniských migrantů na Sicílii, zejména do oblasti Marsála. Jednalo se o takzvané VIP převozy, jak je definovali někteří svědci. Při nichž byli migranti vzati na paluby člunů, vybavených výkonnými motory, s maximálně 20 lidmi na palubě a se slibem, že nebudou zadrženi úřady. Způsob přepravy podle shromážděných informací zahrnoval platbu, která se pohybovala od 3 do 6 tisíc eur na migranta, což je mnohem více, než jsou obvyklé cestovní náklady na přeplněných a sešlých lodích. Zločinecká skupina zapojená do organizování transportu měla v Marsále buňku, složenou z italských a tuniských jednotlivců, odpovědných za zajištění logistické podpory a nábor pašeráků, obvykle tuniských migrantů pobývajících v Itálii. Vyšetřování zároveň odhalilo zapojení Tunisana, žadatele o azyl, mezi hlavními organizátory sdružení, který se z vyšetřování ukázal jako zkorumpovaný bývalý příslušník tuniské policie. On byl v kontaktu s nejvyšším představitelem buňky, aktivní v Tunisku, která byla zodpovědná za získávání migrantů, kteří měli být posláni do Itálie. Během vyšetřování bylo zatčeno 8 údajných pašeráků, z nich 6 bylo v Itálii nelegálně. Za napomáhání ilegální migraci vyšetřovatelé policejních složek z Palerma a Trapani je zajali během 4 samostatných přistání. Údajní pašeráci se pokusili o útěk navzdory zásahu vojenských lodí Guardia di Finanza, které připluly, aby plavidlům pomohly. Při jedné příležitosti dokonce pašeráci nařídili odpálit na námořní plavidlo lehké rakety. Z tohoto důvodu byli také vyšetřováni 4 pašeráci kvůli odporu válečným lodím. Celkem bylo prostřednictvím těchto operací, jak uvedly úřady, do Itálie nelegálně přivezeno 73 migrantů, včetně 12 nezletilých. Všichni byli identifikováni státní policií ihned po přistání na pobřeží Marsály. 19 z nich bylo zatčeno za nezákonný návrat na území státu.
zatímco 4 migranti byli zatčeni při výkonu pravomocného odsouzení soudním orgánem za trestné činy proti majetku a kvůli drogám. Tato akce je součástí širšího vyšetřovacího úsilí koordinovaného centrální operační službou na národní a mezinárodní úrovni. Konkrétně byla spuštěna operační pracovní skupina OTF, nazvaná Středomoří, tedy Mediteráneo, která se zaměřuje na trestnou činnost obchodování s lidmi na trasách Středozemního moře. Během vyšetřování vyšetřovatelé také identifikovali předání finanční částky ve výši přibližně 90 tisíc eur podezřelému z Itálie jedním z propagátorů sdružení tuniského původu. V současné době všichni podezřelí využívají zásadu prezumpce neviny, ale rozsáhlost shromážděných důkazů vedla k jejich zadržení. Obvinění je ze zločinného spiknutí zaměřeného na napomáhání ilegální migraci ve stížené podobě. Takže to byl článek ze dneška, který napsal Franco Lodige na informační server reportéra Nicoli Poro. No a ze stejného zdroje budeme čerpat další zprávu a zůstaneme ještě na Sicílii. Je tady zpráva také ze dneška a titulek zní: Pětiletý chlapec zlobí, dvě Nigerijky ho bičují elektrickým kabelem. Okresní státní zastupitelství republiky Katánie zatklo dvě ženy nigerijského původu, obviněné ze špatného zacházení a mnohočetným těžkým zranění. Tyto dvě jsou údajně autorky velmi závažného protiprávního jednání spáchaného na nezletilém ve věku pouhých 5 let. Dne 14. února 2024 přijalo operační středisko policejního ředitelství Catania hlášení od ředitele ústavu v centrální oblasti, který si všiml jasných známek násilí na 5letém dítěti. Vyšetřování vedené místní policejní jednotkou mělo tuto zprávu jako výchozí bod. Jakmile bylo nezletilé dítě identifikováno, bylo okamžitě převezeno na dětskou pohotovost nemocnice Garibaldi Nezima, kde byla poskytnuta nezbytná léčba. Zde dítě tvrdilo, že s ním jeho teta špatně zacházela černým kabelem používaným k nabíjení elektrokola jeho matky. Ve zprávě se uvádí, že dítě uvedlo, že bylo několikrát zasaženo svou tetou černým kabelem k nabíjení elektrokola, které vlastní jeho matka, přičemž několikrát řeklo, že tyto šrámy způsobila teta kvůli neposlušnosti. V té zprávě samozřejmě byly i jména, ale ty zde ve článku nebyla zaznamenána a byla označena jenom 3 tečkama. Nicméně lékařské testy potvrdily jeho slova a prokázaly přítomnost četných hlubokých oděrek ve tvaru U, pravděpodobně způsobených šlehnutím nebo bičováním. Četné jizvy a předchozí zranění v procesu hojení rozšířené po trupu, horních a dolních končetinách, hrudníku a břicha a také nedávné oděrky nacházející se v mediální oblasti na stehnech obou straně v úrovni ramen a
paží. Ze svědectví nezletilého a z provedených vyšetřování vyplynul znepokojivý obraz špatného zacházení. Zdálo by se, že násilí způsobila podezřelá elektrickými kabely v reakci na rozmary nebo neplechu dítěte. Znepokojující je také role další zúčastněné ženy, tedy matky malé oběti, která přesto, že si byla násilí vědomá, neudělala nic, aby se mu předešlo, anebo aby ho zastavila. Ve světle shromážděných důkazů policejní oddíl přistoupil k zatčení dvou nigerijských občanek. Po nezbytných akcích byli zavřeni ve věznici na Piazza Lanza v Catanii. Přestože fáze soudního řízení ještě nezahrnovala zásah obhajoby, státní zastupitelství získalo potvrzení o zatčení a uplatnění předběžného opatření vazby ve věznici. Týká se to trestných činů týrání a vícenásobného ublížení na zdraví spáchaných na nezletilé osobě ve věku pouhých 5 let. Takže k tomuto článku bych chtěla říci, že možná se to někomu nezdá úplně aktuální v souvislosti s migranty, kteří přicházejí z dalekých zemí, z jiných kontinentů. Je to velice důležité, protože takto vyrůstající lidé se pak v dospělosti chovají podobně, jelikož jsou na to zvyklí a často to patří k jejich normálnímu běžnému životu. Jako slyšeli jsme spousta těchto epizod, kdy tedy vypráví, že u nich jsou některé věci naprosto normální a nechápou, proč by se zde tedy měli chovat jinak. Tak to se vyjadřují například právě třeba k chování k ženám, nějaké to znásilnění, jim se to zdá něco naprosto běžného, které se někde třeba v Africe děje a nějak se to prostě třeba netrestá nebo nedělá se z toho kdo ví co a oni to prostě vidí jako svůj styl života a nějaké to násilí, které je provádí nebo provází od dětství, tak oni to prostě neřeší, že by to mělo být jinak. Těch epizod právě speciálně od těchto typů migrantů, od těchto typů lidí jsme slyšeli a viděli více než dost, takže u nich je to opravdu velice rozšířené. Takže si myslím, že tohle je velice důležitá epizoda, speciálně pro ty, kteří ještě nechtějí pochopit, že to opravdu není žádné obohacení, že oni se nebudou přizpůsobovat našemu způsobu života, ale budou jaksi chtít dále žít tak, jak oni jsou zvyklí. Ano, takže toto je velká utopie sluníčkářů, kteří si myslí, že oni sem přijedou a budou se okamžitě asimilovat nebo dokonce i integrovat, což jak vidíme je naprosto nemožné. U nich se nejedná o nějakou výchovnou lekci, jako je prostě plácnutí po zadku a nebo něco takového. Není tam prostě taková ta míra, jako, ale opravdu jde o velmi silné fyzické tresty. A děje se to opravdu ve velmi vysokém procentu. Co se týče násilí a nebo nějakých kriminálních skutků, tak to čítáme i v normálních novinách, tištěných denících prakticky každý den. Já jsem dnes například noviny Spadovy otevřela a okamžitě na mě vykoukla zpráva, že se našla další 9. oběť sériového násilníka. A toto se odehrává tedy v Padově. Se o tom jak v Gazetino
nebo v Matino Pádova a i na jiných potom i portálech nebo dalších novinách. Každopádně to shrnu, ty titulky znějí přibližně asi takto. Pádova, devátá oběť sériového násilníka. Je to 22letá dívka. Další oběť 20letého mladíka tuniského původu. Noční můra pro ženy v oblasti nádraží v Padově. Její 22 let, pochází z Padovy a po několika měsících se rozhodla jít do kasáren a oznámit, že jí Ryan Vasty také znásilnil. V jejím příběhu se večer strávený v Bastiony, to je park kousek od nádraží v Padově, změnil ve znásilnění. Poté, co si odešli zakouřit, zakryl jí ústa rukou a zneužil její tělo. Nechal jí tam ležet bezvládnou na zemi. Ze studu čekala 22letá téměř rok, než příběh začala vyprávět. Téměř na konci časového limitu, který je k dispozici pro podání oznámení tohoto typu. Nová kapitola ve vyšetřování koordinovaném zástupcem prokurátora, který se jmenuje Sergio Dini, který řídil případ a který vyústil v odsouzení 20letého Tunisana k 9 letům a 2 měsícům vězení za sérii znásilnění. 7, ke kterým došlo v centru města a okolí nádraží, a to vše v omezeném časovém úseku. Modus operandi byl při každé příležitosti podobný. Mladý muž sledoval dívky, které míjel sám a zaskočil je tím, že je osahával nebo je políbil. Jednu využil, protože ji omráčil, alkohol a drogy. V květnu 2023 byl zatčen za obchodování s drogami a vyšetřovatelé si uvědomili, že jeho profil odpovídá profilu maniaka ze stanice. A nyní po těchto prohlášeních se otevírá další vyšetřování Ryana Vastyho. Takže to jen pro konkrétní případ, jak to tady u nás chodí. O tomto případu se píše v novinách de facto od včerejška. No a pak zde mám tedy, když už mluvím o včerejšku, další zprávu právě ze včera. To jsem osobně četla v novinách v tištěném deníku Il Gazzettino a jednalo se o velký nadpis, že Fratelli d'Italia, tedy Meloni, že jsou připraveni hlasovat, prostě dát důvěru Ursule von der Leyen, o které dokonce Meloni mluví, jakože její program je středopravicový. Takže to jsem opravdu málem teda odpadla, jo, když jsem to viděla. No tak jsem samozřejmě pátrala dál, jak se kdo k tomu vyjádřil z našich, a našla jsem vyjádření pro tiskovou agenturu Nova ještě včera, tedy hned po vydání toho článku. A to bych vám přečetla, je to europoslankyně ligy Susana Ceccardi, velice schopná europoslankyně, takže zde vám čtu její vyjádření. Jak si můžeme myslet, že Ursula von der Leyen je věrohodnou alternativou k této Evropě, proti které jsme vždy bojovali? Liga má na mysli jinou Evropu, bez lavice, ale také bez těch, kteří podporovali ideologické pošetilosti, které vyhladověly evropskou ekonomiku. Řekla to europoslankyně ligy Susana Ceccardi. Doufám,
že naši spojenci chápou, že v Bruselu je nutné vybudovat skutečnou alternativu s celou středopravicí sjednocenou k obraně našeho zemědělství, našeho podnikání a naší suverenity, napsala Czekard ve zprávě na sociálních sítích, ve které se odvolává na článek Il Gazzettino, nazvaný FDI, tedy Fratelli d'Italia, to je, jak víte, strana Giorgi Meloniové, to počeštím, bratři Itálie, Fratelli d'Italia, takže v tomto článku, jak jsem již řekla, je tento titulek, že bratři Itálie jsou připraveni hlasovat o důvěře Uršule, tedy dát hlas Uršule, protože dle nich je prý její program, tedy program Uršuly, středopravý. A tento článek je podepsaný, ještě pro pořádek řeknu, od Francesca Bekise. Konec konců, pro toho, kdo to sleduje, vidíme věčně Giorgio Meloni s von der Leyen, s Uršulou. Když ji nevidíme s Uršulou, tak ji vidíme s někým jiným, o kterém si také můžeme myslet své a většina z vás umí číst mezi řádky, tak ví, koho mám na mysli. No a ostatně, čemu se divit, Aspen Institut, to není přece žádné srocení patriotů. No a jako další vám pustím záznam z trialogu spolku Svatopluk, který mi zaslal Tomáš Doležal, který je asistentem Jiřího Kobzy v SPD a který tedy tam účinkuje, a Jana Turoňová, právnička, a potom je tam samozřejmě ještě i Petr Drulák. Je to částečný záznam, takže i tak je to samozřejmě velice zajímavé a jedná se o téma, které se týká tedy i zahraničí, ale samozřejmě i České republiky. Takže nyní uslyšíte převzatý pořad z YouTube spolku Svatopluk. Ahoj Jano, ahoj Tomáši. Ahoj. Dneska si budeme povídat o korespondenční volbě. Mně se líbí, že tenhle trialog je skutečně svatoplukovský v tom smyslu, že Jana je zleva, kandiduješ teď do Evropského parlamentu, na kandidáce stačilo. Tomáši, ty dlouhodobě spolupracuješ se SPD, jsi asistentem poslance a napsali jste velmi podnětný článek o korespondenční volbě do Argumentu. A proto si myslím, že bude fajn, když si o tom trochu popovídáme, protože ten zákon o korespondenční volbě pro Čechy žijící v zahraničí prošel z prvního čtení do druhého čtení. Koalice hlasovala velmi koordinovaně, jako jeden muž či jedna žena to podpořili. Opozice také jednoznačně proti, jak ANO, tak SPD. Pro mne ta korespondenční volba je samozřejmě otevírání Pandořiny skříňky, protože domnívám se, že jeden z výdobytků demokracie je, že skutečně, když občan hlasuje, tak může hlasovat svobodně. Je za tou urnou, nikdo přesně neví, co do té obálky dá, i když jsou na ně mohou být různé tlaky z rodiny, od přátel, leckde jinde, tak prostě tam je nakonec sám a hodí si tam, co chce. V okamžiku, kdy ten jeho hlas se vkládá do obálky, někdo s tou obálkou jde na poštu a tam ji odesílá, tak samozřejmě ta možnost manipulace, vydírání, zastrašování je tak velká, a konec konců i nákupu těch hlasů, je tak velká, že pro mne je zavedení korespondenční volby vlastně cesta ke konci demokracie. A to, že nám vlastně ta dnešní koalice říká, že se to na západě tak dělá, je pro mě další argument, abychom si dali velký pozor na to, co přichází ze západu. Takže to je takový můj výchozí postoj, ale vy jste se tomu věnovali mnohem podrobněji.
A já bych se teda tě, Jano, rád zeptal, co ty považuješ za hlavní politické problémy. A Tomáš by nám potom řekl o něco o takové té neobvyklé cestě, kterou ta vláda vlastně zvolila, protože normálně, když vláda za něčím stojí, tak dá standardně vládní návrh do parlamentu a tam se o tom hlasuje. A oni to udělali cestou poslanecké iniciativy. A já si pamatuju, že když jsem byl v těch strukturách, že poslanecké iniciativy byly vždycky něco, co ta vláda nad tím mávala ruku a říkali, lidová tvořivost, to vůbec nemůžeme podporovat. A najednou oni jdou s touhle cestou. Takže já tomu nerozumím a budu rád, až nám k tomu něco řekneš. Ale nejdřív bych se teda zeptal, Jano, tebe, kde ty vidíš ta hlavní úskalí a co se ti na tom nelíbí tady na tomhle procesu? Tak oni ty korespondenční volby, celý to téma má několik okruhů, které jsou problematický. V prvé řadě je to ta politická stránka věci, to k tomu se ráda vyjádřím. A potom samozřejmě to, že to odporuje tomu, čemu říkáme ústavní principy volebního systému, volebního práva. K tomu se postupně dostaneme, já klidně ráda začnu tou politickou stránkou. Proč vůbec naši vládu asi napadlo začít oslovovat naše voliče v zahraničí a usnadňovat jim způsob, jakým můžou volit? My víme z předchozích voleb do poslanecké sněmovny, že právě strany současné vládní koalice mají své voliče v zahraničí. To znamená, oni od tam dostávají poměrně jako velký počet. Jo. Stan, Piráti, mám pocit, že to bylo až k 50% v předchozích volbách a trojkoalice, tedy Spolu, měli 34% zhruba. Procent, jo. To znamená, oni vědí, že tam jsou lidé, kteří je podpoří. No a prostě tímto návrhem jim vychází vstříc. Je to navíc spojené s tím, že si prakticky chtějí vyrobit ještě další velkou voličskou základnu a to tím, že současně s tímto návrhem je další návrh na změnu zákona o státním občanství, kdy až do čtvrtého kolena mají potomci migrantů získat státní občanství. A je to až přes milion, teoreticky přes milion nových hlasů. To znamená, oni by takhle mohli vyrábět další Čechy. Mohli by vyrábět, protože můžou říct do pátého kolena, do šestého kolena a vlastně si s tím můžou dělat, co chtějí. A tímto směrem prostě oni jdou. Jo. Jsou to dva návrhy, které jdou vlastně ruku v ruce. Takže já zatím vidím jednoznačný záměr naší vlády mít další voliče z toho tedy politického hlediska. Ostatně právě i proto, a nemyslím si teda, že jenom právě proto, ale i právě proto naše opoziční strany v poslanecké sněmovně se proti tomu jasně postavily. No a potom je samozřejmě ten důvod, proč se proti tomu staví. Že? A to je právě ta protiústavnost a vůbec narušení takové toho hodnotového nastavení volebního systému. My máme volební systém založen na volbě, která je všeobecná, přímá, rovná. Zároveň respektujeme svobodnou vůli jednotlivce. Ve všech těchto aspektech korespondenční volba tyto principy narušuje. Ty jsi zmiňoval právě tu tajnost a takovou tu svobodnou vůli. Ta tajnost je samozřejmě v tom, že když někdo už do obálky dává svůj hlas a dává k tomu identifikační lístek, no tak nějakým způsobem je jeho identita dohledatelná. Jo. Já jsem o tom už dělala rozhovor s někým a ptali se mě, no tak co byste teda doporučovala, jak by se to udělalo. Já nevím, co bych doporučovala, já si nemyslím, že to jde. Že to nějakým způsobem jde skutečně ošetřit jakýmkoliv programem, ať už by nám k tomu pomáhala umělá inteligence, nebo kdo, neumím si představit, že opravdu ta stopa by v takovémto případě byla nedohledatelná. To znamená, že ten hlas se dá vždycky propojit se jménem. Ano, dá bez se. Bez ohledu na to, jak se to odděluje, tak ano, prostě v těch databázích, když tak někdo bude chtít, když to někdo hackne, tak to prostě může přesně udělat. Přesně tak, přesně tak. A i fyzicky. K tomu i fyzicky. To, a ty k tomu já předpokládám, že se k tomu potom dostaneme, když se třeba budeme popisovat vlastně, jak je to koncipována ta korespondenční volba. Ale tohle je jasná věc, protože taky jsi o tom mluvil, když je člověk sám
u toho volebního boxu, je za tou plentou, tak je opravdu sám se sebou a s těmi lístky. A to je nenahraditelný systém, který prostě nejde. No a potom samozřejmě ta rovnost a všeobecnost, ale já už bych dala slovo taky Tomášovi. Mě by právě fakt zajímalo, protože když tady Jana říká, že si tím vlastně dělají takovou množírnu voličů, no to ano. Jako proč postupují takovýmhle zvláštním způsobem, že nedali normálně poctivě vládní návrh? No, tak těch důvodů bude více, ale ten hlavní je velice konkrétní, protože první takovou vlaštovkou ohledně zavedení nebo plánu na zavedení korespondenční volby pro Čechy žijící trvale v zahraničí byl návrh pětikoaličních senátorů z podzimu roku 2021. To je sněmovní tisk, tuším 30 nebo 31, je to dohodatelné, byl podán tehdy a byl podán jako senátní návrh skupiny senátorů. Posuzovala ho legislativní rada vlády, tehdy další připomínková místa a ta legislativní rada vlády, která je v tomhle hlavním arbitrem, jej jasně prohlásila za v mnoha ohledech protiústavní, o některých těch důvodech mluvila Jana, o některých se můžeme ještě vyjádřit, ale i z toho praktického hlediska, taky jak je napsán, že je nerealizovatelný, že vyžaduje ještě změnu i jiných zákonů, že je plný protimluvů a nesmyslných protiprávních věcí a je tam jasně negativní stanovisko. Tento návrh skupiny 15 poslanců po třech z každé pětikoaliční strany je z 99% opsaný v těch hlavních věcech ze 100% a je tam pár dodatků. Ale tím, že byl podán jako poslanecký návrh, tak se vyhl tomu kolečku, kde jednak důvod časový, to třeba trvá půl roku, posuzují ho jednotlivá ministerstva, další ústřední orgány státní správy a ta legislativní rada vlády. A samozřejmě je tam velké riziko, protože tam pracují experti, kteří se moc nezměnili, ty úředníci, co to posuzují na vnitru a ty legislativci, že by šel ten návrh vlastně s nedoporučením té legislativní rady, což by bylo zvláštní a paradoxní a byl by to další vlastně podpůrný argument odpůrců této věci. Co je zvlášť zarážející, a psal o tom třeba ústavní právník Jan Kudrna a další. Tento návrh je novely zákona o správě voleb, která ještě není platná a účinná. To je sněmovní tisk 530, který je teprve zaparkovaný v Senátu. Ústavně právní výbor Senátu přerušil jeho projednávání. Čili je to novela zákona nebo návrhu zákona, který ještě dávno neplatí, není podepsán prezidentem a je prostě v běhu toho procesu. Čili právní Kudrna k tomu právě říká, že vůbec organizační nebo legislativní odbor sněmovny měl odmítnout je vůbec přijmout, neměl se vůbec ještě začít projednávat. Tam je důležité to časové hledisko. Jednak, aby se stihl přijmout do konce tohoto volebního období. A pak, zatímco ta novela, co je v Senátu o správě voleb, která zavádí třeba krajské volby vždycky v říjnu a takové technikálie nově definuje senátorské okrsky, tak má účinnost od 1.1.2026. Tato novela korespondenční voleb v zahraničí už od 1.1.2025, čili aby platila už pro nadcházející volby do sněmovny. A ten návrh, ta novela zákona o státním nabývání státního občanství, co říkala Jana, která vytváří okruh od další generaci Čechů narozených v zahraničí na základě prohlášení, ta už má být účinná od 1.7.24. Čili ta účelovost časová z toho vyloženě čiší. Oni se vlastně skutečně pokoušejí ukrást ty příští volby. Tyto jedny konkrétní volby. I samozřejmě další, ale tam je riziko, že to může být zrušeno, ale do té doby mají sílu si to protlačit. Chtějí si ohlídat prostě příští volby, ano. A přitom teda ještě rozbíjejí, překrucují všechny procedury, všechny možné procedury, které tady máme. No a dobře, tak jako když k něčemu takovému dochází, tak jako běžný občan by si řekl, že tady máme třeba nějaký ústavní soud a že tohle přece nemůže jako projít přes ten ústavní soud. Co si o to myslíte? Tak ono to hlavně u toho ústavního soudu by se řešilo až zpětně. To je důležitá věc. Takže ono vlastně i v případě, že bychom dodatečně zjistili, dejme tomu, že to je protiústavní, že by třeba i náš ústavní soud něco takového udělal, jak víme, ale to se taky moc nedá očekávat, protože víme, jak to bylo s valorizací důchodů. Ale i kdyby se to stalo, tak prostě už ty volby proběhnou. K tomu já dodám, já se omlouvám, na to se poslanec Kobza přímo ptal ve faktické poznámce Radka Vondráčka, který mimochodem měl skvělý tříhodinový faktický projev, kde znectil, strhal odborně jednoznačně tenhle návrh. Protože může nastat situace, že to projde trojím čtením, senátem podepíše to prezident Pavel a dejme tomu, tohle se stane třeba v září, v červenci letošního roku, plus minus.
Potom skupina senátorů, poslanců ANA, případně ještě z SPD, podá ústavní stížnost. A víme, že ta Polčákova stížnost, kdy byl zrušen volební zákon, co se týče toho Dhontova dělitele a podobně, tam ležela 3 roky na ústavním soudu. Tak i kdyby rozhodoval rok nebo rok a půl, tak rozhodne někdy v roce 2026. A na tu otázku Jiřího Kobzy, co se teda v tomto případě stane, tak Radek Ondráček, a je to jasné, protože odpověděl to jako právník, ale ten názor je platný a je pravdivý. Zákon bude zrušen, ale až pro futuro. Volby, které proběhly před ním, budou platné, no ale samozřejmě ta jejich legitimita a vnímání té vlády, všech jejich rozhodnutí, její sestavy v očích občanů bude strašlivě nabourána a bude to za mě nepředstavitelný prostě problém. Je to taková agresivní snaha udržet se u moci. No já myslím, že si skutečně hrají s ohněm, ale oni se zase inspirují v zámoří, protože krátce po vítězství Joea Bidena se vlastně ti progresivisti pochlubili, jak dlouhodobě připravovali se na ty volby, aby Trump nemohl vyhrát. A vlastně to byly prostě drobná legislativní opatření. Bylo to třeba rozšiřování korespondenční volby a pak samozřejmě takové ty mechanismy zastrašování. Oni tomu říkají informování, že jo, ale zastrašování. A oni byli natolik vlastně, řekněme, transparentní, že pár měsíců po těch volbách, nebo byli taky možná natolik chtiví té slávy, sepsali do Newsweeku, co všechno dělali. Já myslím, že ti naši progresivisti se možná tím taky trochu inspirují, protože je zřejmé, že oni ty volby vyhrát nemohou. Jo, to jako... Ale pokud tedy dostatečně namnoží ty občany, možná, že by stihli i tu ústavní stížnost, když se prostě přijme zákon, a řekne se, když to mají Češi v zahraničí, proč by to neměli mít Češi doma? Uh-huh. A tím se z korespondenční volby prostě pro Čechy v zahraničí stane korespondenční volba prostě pro všechny. Tak já nevím, myslíte, že i s tímhle by mohli možná počítat? To by se taky dalo stihnout případně do těch nevím, jestli by se to dalo stihnout, ale počítat se... No pokud by třeba vyhlásili, jak jsme viděli u důchodů, stav legislativní nouze, že ústavní soud řekl, že je třeba náprava a srovnat ta práva Čechů v zahraničí, kterých teď mají víc, aby to měli i domácí Češi, tak to se dá schválit za týden v podstatě. Ale takhle my si musíme hlavně uvědomit, že pokud se přijme korespondenční volba pro voliče v zahraničí, tak je neodvratné, aby nakonec touto formou mohli volit lidé uvnitř republiky. Protože to je opravdu naprosté porušení rovnosti v rámci jako ústavního principu. Ta není možný, aby jsme tuhle dvoukolejnost dlouhodobě měli. To znamená, my to buď budeme schopni zadržet a zůstaneme teda v tom tradičním systému, a nebo jdeme jasnou cestou prostě ke korespondenčním volbám vlastně všude. A k tomu dodám já, tohle samozřejmě v nějaké podobě nastane. Buď, že bude konstatováno to porušení rovnosti volby, že teď mají těch práv Češi v zahraničí víc, čili jedna z cest je odebrat jim toto právo, aby volili jenom fyzicky, a druhé, toto právo přiznat i Čechům žijící v České republice a volících všechny státní občany. Ale jak volební zákony, tak ústavní zákony, u nich nemůže poslanecká sněmovna přehlasovat veto Senátu. Čili na obou těchto věcech by musela být shoda sněmovny a Senátu. A jelikož můžeme čekat, že se většina poslanecké sněmovny promění, a ta by třeba, nebo i avizovali Andreje Babiše, Tomio Okamura, že zruší toto opatření té korespondenční volby, tak pokud pro derogaci, pro zrušení nebude i většina senátorů, tak zrušena nikdy nebude. Čili předpokládalo by to i výrazné změnu ve složení většině senátu. Já bych možná šel tomu ústavnímu soudu. Senátní volby můžou být docela dost důležitý. Ano, ano. Přesně z těchto důvodů, protože tak jako teda Senát zafungoval jako určitá pojistka snad poprvé za svoji existenci, když zablokoval Istanbulskou úmluvu, tak teďkon vlastně by zase působil opačně jako ten, kdo prostě zablokuje možnost tu demokracii zase obnovit a vrátit tam, kde má být. A já bych ještě k tomu ústavnímu soudu, jakou roli on může sehrát. My si říkáme, ústavní soud by to jako mohl zachránit. No jo, ale on by taky mohl udělat přesně opačnou službu, protože ve chvíli, kdy se to dostane k tomu ústavnímu soudu, tak můžou konstatovat i naši soudci, že to opravdu není v souladu s naší ústavou, ale právě proto, že to ruší tu rovnost, a že by bylo potřeba tu rovnost napravit právě zavedením té korespondenční volby. To znamená, on by ještě mohl být, úplně by mohl sehrát daleko horší roli, než možná, kdyby to k němu nešlo. Já očekávám, že ten ústavní soud sehraje roli toho, kdo to rozšíří na ty Čechy doma. A v podstatě tam může být silný argument i pak tý nouze.
protože se řekne, že by se ty volby, pokud to nebudou mít Češi doma, konaly v podmínkách diskriminačních a někdo by je mohl spochybnit. Takže to udělají, to bude ten argument, který vlastně ještě do těch příštích voleb. Pokud by rozhodl před volbami, tak to si přesně myslím, že takhle by bylo. A docela by to bylo těžko spochybnitelné, jo, proč by to tak nemělo se ta práva narovnat, nebo ta a když se to tímhle způsobem správně ve veřejnoprávních médiích předloží občanům, no tak opravdu potom nikdo nebude proti. Ale my bychom možná mohli víc popsat, co se vlastně děje s těmi lístky, jak probíhá ta korespondenční volba a vlastně o čem my se tady bavíme a proč nám to přijde tak rizikový, tak riskantní, že se dá s nimi manipulovat. No a jak to má teda prakticky pak probíhat to sčítání a tady ty věci? No ten celý proces vlastně začíná tím, že na jedné straně v České republice existuje pevný seznam občanů, kteří žijí v tom daném místě volebního okrsku, už je daný dopředu, ti přijdou ke komisi, tam se odškrtnou a jdou volit. Tady žádné takové seznamy nejsou, teprve se vytváří v zahraničí na ambasádách a jsou to zvláštní seznamy voličů. A 40 dní před dnem vole budou mít ty Češi, kteří trvale žijící v zahraničí, třeba v Německu, ve Spojených státech, kdekoliv, možnost požádat o zařazení do toho seznamu a zaslání korespondenčních volebních dokumentů, což jsou dvě obálky. Tak. A identifikační lístek. No a volební lístek? Volební lístek si budou tisknout. Voličský průkaz. A ještě voličský průkaz. Jo, je to... Zaprvé je to strašně složité, bude to svádět spoustu chybám při tom vkládání těch obálek, ale takže 40 dní před volbami se to požádají buď sami, nebo v zastoupení třetí osoby. Tak. I datovou schránkou. Tak a tohle je nevídaná věc. Tři místa, kde může docházet k záměnám identit, k různým podvodům a manipulacím. Identifikační lístek na té žádosti musí mít ověřený podpis, ale už ten volební lístek následní nikoli. Čili to je další věc. Čili může bojet obchod s těmi identifikačními lístky měsíc před volbami a ty lidé mohou hlasovat už 25 dní před volbami. Čili 3 týdny budou tyto obálky s identifikačními lístky, kde polovina lidí zapomene to dát do té doručovací obálky, dá to třeba do té volební, nebo to dá jenom oboje do jedné a ty budou ležet 3 týdny na ambasádě, kde tvoří volební komisi 2 až 3 zaměstnanci ambasády, diplomaté nebo ty konzulární úředníci, tak takhle bude ta volba probíhat v praxi a bude na nich, jestli vůbec ty lístky tam zařadí, jestli je vyřadí pro neplatnost, nebo jestli tam naopak zařadí i neplatné hlasovací lístky. Oni mají kontrolovat vlastně jejich pravost. No. Tohle všechno mají dělat ti zaměstnanci. Jo, nikoli standardní komise, jako jsou u nás zástupců stran. V podstatě i obrovský nápor na ty lidi, kteří k tomu nejsou vyškolení. Že? Prostě zaměstnanci ambasád nejsou k tomuhle vyškolení. Sice jsou tam schopní konzulární úředníci, ale bude v tomhle systému, myslím si, že ta příležitost udělat chybu. Chybu, tady se nemusím bavit ani o podvodech. Ano, ale tady já bych ani neměl moc ty podvody, no. Protože ono by nebylo tak úplně jednoduchý přes ty konzulární úředníky to nějak zmanipulovat, jo? Ale prostě ta chybovost, ta bude obrovská. Já pak ten problém té manipulace vidím především v okamžiku, kdy se to rozšíří do té České republiky, protože tam se to patrně bude sčítat na jednom místě. Že? Tam to nebude na mnoha ambasádách, ale asi na jednom místě. A tam prostě taková ta běžná vizuální kontrola, která vždy existovala, že když v nějakém okrsku ty čísla začnou vycházet nějak divně, tak si můžete říct, aha, to je nějaký divný, ať se to přepočítá, tak to tady vlastně nebude, že jo, na té centrální. Ale hlavně si uvědomme, že budou osoby, nebo můžou být osoby, které budou mít v rukách několik volebních lístků. Vemte si, že někdo se začne zabývat tím, že začne sbírat. Obcházet jako lidi. Ano, obcházet. Začne nejdřív, jak jsi ty říkal, edukovat. Podívejte se, je tu nová možnost tak volit v korespondenci. Třeba nějaká organizace Pobočka člověka v tísni. Například. Nebo ať nejmenujeme. Možná i tam zřídějí. A my pomůžeme vám tady. To je hodně děsivý scénář. No, co třeba ten piráčtí pracovníci nebo Piráti, strana Pirátů, a teď to nemyslím nějak jako dehonestačně, pomáhala lidem vytvářet, zařizovat si volební průkazy. Jo? Tak podobně můžou, to neříkám, že budou porušovat zákon. My vám pomůžeme s korespondenční volbou, je to složité, obraťte se na nás, tak pomůžeme vám získat identifikační lístek. Přesně tak. Jo, odešleme. A dají jim spoustu užitečných informací, že? A jak se to kroužkuje tady, no tak, a teď víte, co je zač, no tak... Přesně, kde se tiskne hlasovací lístek, koalice spolu a tak dále. Přesně tak. Mě překvapuje, že vlastně se do toho takhle pouštíme, ale zase je to nějaký ten západní trend. Já bych jenom připomněl, že ve Francii měli korespondenční volbu a v 70. letech ji zrušili, právě protože na Korzice docházelo k obrovským podvodům. No a když se podíváme vlastně na ty české zkušenosti s korupcí, s podvody, tak já bych si řekl, že v podstatě každý rozumný člověk spíš musí očekávat,
že se to pokouší, že se to bude někdo pokoušet zmanipulovat. Teď se jenom podívejme třeba na to společenství, ono je to nějaká strana, STAN si říkají, že jo, jako s čím vším oni jsou spojeni, s čím vším jsou spojeni, ta strašná aféra Dozimetr, komunikace s nějakými chráněnými mobily, aby je nikdo neslyšel, ty mají dneska ministerstvo vnitra, to, což je teda instituce, která je zodpovědná za ten průběh. Ano. Jako, byl bych rád, kdyby možná občané si uvědomili, oč tady jde, že to fakt není nějaká kosmetická úprava, že nejde o to, aby prostě někdo, kdo má nějakou dlouhou cestu na zastupitelský úřad, se mu to usnadnilo. To je ta menší část. Jo. Samozřejmě Češi v zahraničí budou volit spíše proti pětikoalici, ale to, že se nám to zanese do té vnitřní volby, že se to prostě zanese na ty Čechy, kteří žijí tady. A pak prostě tady ty vykukové ze STANu a z dalších prostě podobných struktur, my jim dáme obrovskou prostě příležitost s těmi volbami udělat, co chtějí. No, já si třeba ani nemyslím, že je tak úplně nutný se vlastně podbízet těm voličům. Ono, my se bavíme o tom, že máme volební právo, ale je to i určité privilegium. A ten člověk, pokud je občan, chce ovlivnit dění uvnitř teda svojí země, ze které pochází, bavím se teď o těch, co žijí v zahraničí, no tak si na to udělá čas. Zajde si na ten zastupitelský úřad. Pokud mu na tom hodně záleží, je to jednou za 4 roky. Volby tak přijede i sem, jak někdo řekl. Mohl by přijet i sem. Jo, taky si uvědomme, že ten volič si i v tom ideálním případě teda představí o demokracii, kterou máme, volí moc, která je nad ním a která bude řídit ten jeho běžný život. Ale on bude žít vlastně pod tou vládou, pod tou správou těchto lidí. A on bude jejich nést důsledky té své volby. Tohle u těch zahraničních voličů prostě není. Takže ještě jim vytvářet systém, který je pro ně jednodušší, jako z jakého důvodu to má být? No, já myslím, že tohle je samozřejmě silný argument a je to argument, kterému se teď budeme věnovat v té další části. Já bych se rád rozloučil s našimi posluchači na YouTube a v další části, která bude pro naše předplatitele na Hero Hero, budeme v této debatě pokračovat. Děkuji za pozornost, těšíme se u dalšího trialogu. Nashledanou. Já osobně jsem, přiznám se, stoup odpůrce myšlenky i dvojího občanství. Občanství prostě to není něco, co by se mělo sbírat jako nějaké známky. Občanství znamená loajalitu a ta loajalita je vlastně nepodmíněná. A když někoho označí, že je protiruský Šváb, tady jako ANO nebo SPD, a že zárukou západního směřování liberální demokracie jsou strany Spolu a Pirstan, tak z logiky věci, anebo i z té svých resentimentů volí je. Pokud jim opravdu záleží na tom, co se tady bude dít, tak si na to ten čas, prostor udělají. Je to právo, které může být využito nebo nemusí a každé právo je spojeno i s nějakou povinností, úsilím, odpovědností. Je to čistě vlastně politický návrh a vůbec neprošel tím odborným sektorem, to znamená, není to odborný návrh. No i třeba jazykově, prostě všim. Je to prostě jako i paskvil, že jo? Je to paskvil. Přičemž na jeden mandát je podle poslední účasti potřeba 26 000 hlasů. Minister Rakušan prohlásil, že podle jeho odhadů žije v zahraničí 600 000 Čechů. Kdyby volila polovina, 300 tisíc, tak je to 11 mandátů. A tím krajem vylosovaným může teď být Karlovarský kraj, který místo 5 mandátů bude mít 16, čili 5. nejvyšší počet, přičemž drtivou většinu těch poslanců budou stopky ODS a od Pirátů, který by ti Karlovaráci nikdy nevolili.